Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Já jsem chtěl natočit nějaký video a furt zase nebyl nápad a tak. Ale pak se ozvala moje taková spravedlivá dušička, která se chce zastat vždycky těch slabších a tak. No a koho se dneska zastaneme? Foldiny. A koho budem hejtit? Respekt. Ty vole, tak kam jsme se to dostali, kdy Staroida hejtí Respekt a obdivuje prostě nějaký mlátičky, který prostě obdivujou v ty noční jezdce, nebo jak se jmenujou, a Putina a tak, ty vole. No nic, tak uvidíte, jdem na to. Let's go, let's go, let's beat! Zdar, tady, já vlastně nemusím zdravit, protože intro nechám. Ale tuto tu část natáčím znovu. Já jsem první točil, když jsem jel do práce, teď jdu z práce. Ale musím to natočit znova, protože to bylo 20-minutový video a tak jsem to jako plácal. Ale hlavně se mi to ještě rozleželo v hlavě. Ale hlavně jsem teďka koukal na rozhovor s tím marketingovým typem, s tím uhlířem. Se jmenuje, myslím, co se tam jakoby dával jazyk s Foldinou. Tak to bylo výživný, takže já jednu linku toho videa úplně smáznu a promluvit jen vlastně o týhlety, jak se s tím polinovat, tak. Už mám jeho tomu náhledovku, ale jdu to točit celý znova, no to je jedno. Protože prostě, ty vole, jak to říct, nebo čím začít? Jde o to, že ten hejt na toho Foldinu a jakoby to, jak se taková ta část těch neoliberálů, já nevím co, těch sluníčkářů proevropských a tohleto, jak se dívá na celou tu situaci, jo? Jak se to zase také rozpulilo, tak prostě oni jsou, jakoby tím pohledem jsou trapný a vlastně směšný, z mýho pohledu. Ale oni mluví o tom, že ten Foldina je směšný a tak, je to prostě super, to je výživný téma, a komedie a tak. Ale já chci mluvit o té autenticitě a tak, to tam je strašně důležitý. Nejdřív disclaimer, jo? O čem nebudu mluvit a co si jako myslím, jaký je můj takový jakoby postoj, ale pak budu mluvit jakoby spíš pro toho Foldinu, jo? Takže abych to vyjasnil. To, že tady jezdí ty noční vlci a propagují prostě Putina, tak s tím nesouhlasím, protože jsem jakoby na té druhé straně, ale mají na to právo, asi. To, že Foldina se k ním takhle jako hlásí, stejně jako tehdy Hašek, tak to je jeho jakoby osobní a politický rozhodnutí a mají to řešit jeho strana a jeho voliči. Já se zde nevolím, takže mi to je taky jedno, jo. Jo, ale prostě nemusel by to propagovat, ale prostě já nebudu takhle brát lidem ty jejich názory a postoje. To už mě tady točení na YouTube naučilo. Já musím zpomalit trošku, abych šetřil benzín a aby to tak neučilo. To, že tam pak jakoby se takhle skoro bitkuje s někým, jo, a je takovýhle jakoby drsnej a ostrej, ale nedošlo tam k nějakému násilí, tak to by si taky jako asi mohl odpustit, jo. Dobře, bylo to nějakýho soukromý akci a byl oblečený prostě jak ten motorkář nebo spíš nějakýho klubu, jak říkal starý Mrzout, jo, ale prostě to taky nepřekročilo nějakou hranici, jo, takže, ale prostě taky by nemusel a taky mám rád radši ty politiky a obecně osobnosti, které se chovají prostě jako normálně, nebo normálně, jako ne takhle divoce, jo, ale zase mu to nebudu brát, jo, a v určitém smyslu jako na to taky má nějaký právo. A potom, jak se vyjevilo, že tady se takhle jakoby potýkali a je vidět celý to video, nebo ukazovali to v DVTV, ten Veselovský, že prostě ten uhlíř taky na něj pořával a prostě na něj tlačil, tak Foldina mu to nějak vrátil a pak za 10 minut se prej bavili normálně a i ne už tak jakoby manipulativně, jak pak Foldina v tom svém videu z té posilovny a tak. Takže to bylo vlastně vesměs jakoby v pohodě. No ale pak přišlo to mlčení a takový to mediální něco, pak se Hamáček teda vyjádřil, že by se měl teda Foldina omluvit. A natočil Foldina to slavný video z té posilovny jako správný youtuber, spontánně, jako někdo spontánně točí z auta, i když po druhý, no. Tak natočil z té posilovny to video, to usmrkaný. A to bylo úplně super. A tam přišel hodně lidem směšnej a tak, a různej, jo. Takže jdem k tomu videu, to je to, o čem chci vám mluvit. Mě k tomu tématu přivedl totiž i článek od Švehly na Respektu.cz. Jak jsem o tom mluvil v úvodu, který jsem točil už před 9 hodinama, nebo kdy. Který to taky nějak tak komentoval prazvláštně, jo. Že prostě... Ale k tomu se ještě asi dostanu, já budu mluvit nejdřív. A ne, nebudu hejbat, Švehla. Ten o tom mluvil tak...
dvě věci tam je, jako by říkal, jo. Za první to, že Foldyna překračuje tabu ohledně fyzického násilí jakoby v politice, v politické atmosféře a tak, jo, že to by ten politik neměl dělat a že on porušil tabu. Tak jsem si v tu chvíli říkal, ty vole, jako probudil jsem se ze sna, co Kalousek mlátící, prostě nějak fackující nějakého typka, co rád s Mackem na té lékařské konferenci, jo. Takže tabu už bylo dávno prolomeno, jo, sorry. Jo, nebo ten, jo. Nebo Topolánek, pojď si pro ní, jo, jak říkal nějakému tomu Žvounovi taky. Tohle už dávno jako tady bylo, takže ten člověk komentář jako dost nechápu, jo, ten mě přijde dost jako manipulativní, až by se dalo říct. A tak to byla ta jedna věc, jo, o tom prolomení tabu a to už je dávno fail. On tam přímo psal, děláme politiku tak, že ironizujeme své soupeře, nadáváme jim třeba, ale nevyhrožujeme násilím nebo tak, jo, že napsal, děláme politiku, jo, jakože asi hybridní politiku nějakou. Ale že on taky dělá nějakou politiku, já nevím, no, tak on je novinář, no, tak já nevím, kdo dělá tuhle politiku. Viditelně jiní lidi dělají tu politiku jinak, jo, takže zase si brát monopol na to, že takhle se mají chovat politici, jo, to není asi úplně koše, z mýho pohledu. A druhá věc, co tam říkal, že Foldyna natočil to video, tohle, že to mělo být jakoby gesto vůči těm jako divákům a jeho oponentům, že jako je fyzicky napušený a že je připravený se s nima jako utkat, je zmlátit nebo něco. Ukázal, že je rváč a tohle, že je měl jako zastrašit a tak. A to je prostě druhý fail toho komentáře, oni nic jiného v tom komentáře nebylo tyhle dvě věci. Protože prostě to bude zase, ten v tom vidí prostě něco, co tam není. Ten Foldyna, on o tom pak mluvil v rozhovoru na aktuálně.cz, že prostě teda twitchil, posval něco a furt o tom přemýšlel, tak se mu se běhly ty myšlenky a když teda dotwitchil, tak to musel prostě se vyjádřit spontánně, plně autenticky. Jo. Že prostě se k tomu vyjadřoval, ale prostě hod, to je prostě takovýhle, je to prostě fyzicky našlapaný týpek, boxuje, že jo, ještě plný toho adrenalinu a tak. Tak prostě to byla jeho přirozená póza, on nepotřeboval někoho zastrašovat, on prostě takový je. A prostě se vyjadřoval tak, jaký je. To nebyla žádná jeho taktika, na to možná ani úplně nemá, aby takhle byl mediálně taktický. To bylo fakt jako hodně spontánní věc. Aby jako takticky někoho jako zastrašoval. A pokud se švehla cítě zastrašený, tak to je spíš jeho problém, že je taková citlivka. Protože třeba mě osobně to přišlo spíš jako směšný, nebo prostě usměvný spíš, jo, ne zase tak jako úplně směšný. Jo, prostě usměvný, mě tyhle jakoby napušený týpci mě prostě neděsej, nestrašej. Protože, no prostě na mě to nefunguje a přijde mi tohleto honění si svalu a tohle prostě je takový jako směšný, no. Však se na mě podívejte, že 73 kilo nebo kolik. A tak. A protože jsem chvilku do poslanoviny chodil a viděl jsem, jaká to je taková jako droga prostě a že člověk svítí do toho zrcadla a honí ty svaly a tak, tak mě to přijde jako směšný trochu, jo. Takže prostě tohle a dost často tyhle ty napušený týpci jsou prostě jemný duše a tak, jo. Takže prostě vůbec z nich jako nějaký strach nemám, protože, jo, jakoby já bych do nich nikdy neprudil, nešel, tak oni proti mě taky nemůžou nic moc mít, jo. Taky bych mu zblízka nevyřvával něco na nějaký demonstraci a nešel bych ještě za ním aktivně a tak. Takže prostě takhle nevyhrožoval. Nebo to musí cítit takhle ten, kdo to sleduje, no. Takže tak. Tím prostě okomentuju teda konkrétně to video, že prostě mě fakt přišlo takhle prostě jakoby skutečně autentický a tak, jo. A v tom bylo super, jo. A v tom mohlo oslovit hodně lidí. A když to se vůči němu někdo bude vymezovat, nebo tvrdit, že skončil v politice, jak prý ten Uhlíř, jo. Tak to si myslím, že je hodně velký jako přišlo. Samozřejmě zase, on tam prostě mluvil o tom Majdanu a placený ty neziskovky a hybridní politika, ale to výraz hybridní politika se mi docela líbí, protože jako jo, tyhle ty aktivisti dělají jakousi politiku, ale ne přes politické strany. On tam přímo říkal v tom rozhovoru, tak ať jdou do politických stran, protože hybridní politika asi je docela fajn termín. Jo, ale že Majdan a ty tam citoval zase Churchilla něco, ten jeho falešný výrok a tak, tak to taky jsou prostě kraviny. Že? Ale to je jeho styl, já ho stejně volit nebudu, jo. Ale prostě na tohle spousta lidí slyší. A slyší i na tuhle tu jeho tu autentickou pózu a to je to, co je osloví. A to je to, co chci ještě říct, ale ještě přeskočím, protože ještě zmíním ten rozhovor s tím Uhlířem v tom DVTV, to si musíte pustit. Pavle Stigure Novákovi, jestli jsi to neviděl ještě, tak si to nech na Stigur voď, protože to je docela dobrý matroš. Včetně, protože tam jsou ty záběry z Foldyny a tak. Protože ten Veselovský ho tam fakt rozebral, jo. To bylo fakt super, jo, že prostě fakt tam pouštěl ty záběry, kde bylo vidět, že ten Uhlíř taky dělal přišlapy prostě. A tak se ho ptal, jestli, jakoby, proč byl tak jako agresivní a tohle. A ten Uhlíř tam byl fakt takovej
namachrovaný, namyšlený, jako mluvil celkem v pohodě, jo, za tu svoji pozici, jo. Ale nějak se obhájil, ale působilo by prostě arrogantně. Tak dobře, na spoustu lidí, spousta lidí na to bude slyšet, kavárníci pražský, jo. Ale prostě je úplně stejný tímhle tým, jak ten Foldyna. Akorát to slovo je jiný lidi, jo. Ale takhle se povyšovat, že skončil politice, ty vole, tak vůbec. Jo. Takže, já si nemyslím, že skončí politice. To bylo dobrý pak v tom rozhovoru na aktuálně, kdy se bavil o tom, že bude mít rozhovor s tím Hamáčkem, tak právě mluvil o tom, že prostě mají různý názory v té straně a že si myslí, že to bude v pohodě, že to bude drsný, ale že se jako obhájí a tohle. A já si myslím, že to, doufám, že to, nebo myslím si, doufám, je mi to jedno, ale že to i ten Hamáček jakoby pochopí, že prostě ten jeho hlas má nějaký smysl a že osloví nějaký lidi a že třeba osloví lidi, kteří se bere třeba o tomu Okamurovi, jo. Nebo prostě tohle jsou i Zemanovi voliči, který na tohle slyší. Jo, na tuhletu jakoby pro ruskost, dá se říct, vlasteneckost, ale i tuhletu jakoby násilnickou nebo jakou divokou povahu, ale hlavně tu autentickou. Jo. Prostě Hamáček, takový panák, anebo všichni, obecně jsou ty politici prostě jaký panákovitý. A kdo teďka začíná fungovat a chápají to teď ty marketéři a politici sami, tak funguje ta autenticita a to prostě skutečný. Proto i nakonec vyhořel třeba ten Drahoš, protože ten byl úplně jakoby v tomhle neautentický, ten byl úplně jako dutá nádoba. A jeho nesl dopředu jen ten hejt na Zemana, ale stejně to nestačilo. Jo. Takže v tomhle si to ten Zeman zasloužil. Že ten naopak je, ten je prostě skutečný a fakt mluví prostě jak mu zobák narost. Jo. A sice to dělá prostě hrozný trapasy. A jako sám se za něj taky stydím kolikrát. Nebo stydím jim to jedno. Vlastně, jo. Nebo prostě je to jeho problém. A já ty 4 roky to vydržím. Jo. Ty vole, já zase budu fakt. Ale v tomhle tom je autentické a stejně tak jsou i další takovýhle politici Babiš, jo. Ten je prostě taky jako v tomhle tom super a jak prostě dělá ty různý přešlapy a tohle. Ale prostě ta jeho storka je prostě pravá, že? A další, kdo mě napad, já jsem to měl v tom minulém videu a rozpetával jsem to 10 minut. Ale kdo mě ještě třeba napad, tomhle je Klaus mladší, že jo. Který prostě je taky autentický až úplně lidský, on ani jinak nemůže být s tím obličejem. Jo, že prostě ten fakt je úplně uvěřitelný a ještě když je prostě chytrý jak opice v dobrým myslím. A přesně jakoby říká ty svoje názory, který a ještě je říká tak, aby to pěkně rezonovalo za svých lidí. Tak to je prostě jaký hodně velký šilísko fokní, jo. Až se bojím prostě těch příštích prezidentských voleb, protože samozřejmě chci, aby kandidoval Pavel Fischera vyhrál. Který je svým způsobem taky autentický, ale tak panákovský autentický. To je prostě rozený diplomat politik, jo. Takže taky takový kožený a kdo ví, jak to může pak fungovat. Jo, ale prostě tohle teď v té politice bude fungovat, jo, a to je vole policajti, dobře, jo, tady nějaká, nějaký kolaps. Takže prostě Foldyna se tímhletím jakoby podle mě neschodil, prostě zahrál na nějakou stranu a vůbec bych se tomu nesmál. Jako nějak obecně, určitě ne nějak arrogantně. A ještě uvidíme, jak to bude, jako aby se tyhle ty, co se mu vysmívají, hulířové a tak, aby se jakoby ještě nedivili. Prostě furt si takhle pyšně myslí určitá skupina lidí, že prostě ta druhá skupina, že jsou nějaký jako povol, který prostě nemá právo na ty svoje názory, který jsou i mnohdy prostě založený na dezinformacích, manipulacích a tak a propagandě, ale prostě o tom to je. Radši se s těma lidma bavte, pochopte je a zkuste je nějak přesvědčit i třeba jejich zbraníma, že? A ne takhle na sebe pořvávat a tak. Takže to je asi všechno, ještě jsem chtěl pokomentovat, že s tím jazykem a prostě ty různý vyjádření, že byl pod vlivem drog, prostě já to patří k tomuhle narrativu těch poblázněnců manipulativních, kterým se teda Foldyna na tímhle zařadil, jo, ale to zase není můj problém. Takže mi napište do komentáře, co si o tom celém myslíte, jestli Foldyna končí politice a jak to na vás působilo. Koukněte se na ten rozhovor s tím Hulířem, link je v popisku. A dejte like, pokud se vám to líbilo video. A uvidíme se u dalšího videa, který už je natočený. A to vám řeknu v tom dalším videu, až ho vydám vodem později, nebo tak. Takže tak. A mám outro nějaký? Jo, to jsem si taky asi natočil, takže to tam bude taky. Tak se mějte a čau.